Hudební umění je systém, podobně jako jazyk. Hra na hudební nástroj, nejakýkoliv hudební nástroj, je vlastně specifickou činností a tím pádem zejména u dětí, u mladých lidí, rozvíjí všeobecné schopnosti. Já osobně jsem se hudbě dostala díky své rodině. Osud a život chtěli, aby jsme se ocitli v České republice v 90. letech, kdy propukla občanská válka bývalé Jugoslávii a naštěstí jsme měli možnost přijít do Prahy. V rámci svých studijních let na Karlově univerzitě jsem měla unikátní možnost získat celou řadu stipendií a navštívit další vzdělávací systémy nebo univerzity jako Belgie, Itálie, Německo, v Rusku a tak dále, ale celé téma zahraničí jako zkušenosti korunoval v roce 2014 stipendii pobyt Fulbright Masarykova stipendia ve Spojených státech. Byla to jak odborná, profesní, tak skvělá osobní zkušenost, protože člověk se dostal do úplně jiného kulturního prostředí, já jsem tam měla možnost navštívit celou řadu prestižních univerzit, škol a seznámit se s jejich systémem vzdělávání. Hlavní cíl mého studijního pobytu ve Spojených státech Fulbright Masarykova stipendia bylo vlastně porovnání hudebně vzdělávacích systémů v Americe a v České republice. Systém asi základních uměleckých škol v České republice není jenom ojedinělej v porovnání se Spojenými státy, ale je ojedinělej i v rámci celosvětového měřítka. Jeden z hlavních přínosů je vlastně z toho Fulbrightu je i ten nápad založit první fakultní základní uměleckou školu, což se povedlo, jsme velice rádi za to.